Opravdové zločiny Je to tou právě teď posloucháte osmou epizodu Opravdových zločinů. Vítáme vás u ní. Ahoj, tady Lucka a Bára. No a minulý týden jsem začínala já, tuším. Ano, začínala jsi ty. a máš zase nějakou určitě čuňárničku, Ti, co nás poslouchají pravidelně, tak asi už na to budou zvyklí, že i dneska to nebude nic jen tak. Ne? Já nevím, jestli jste si toho všimli, jo, ale já jsem taková jako umírněnější a ty dneska přijdeš s nějakým masakrem. Bum, 350 mrtvých, bum, rozřezaný těla a pak přijdu já s to jednou mrtvolkou vždycky. Hele, dneska jich, těch mrtvých, bude opět spousta. To no, tak, No tak pojďme do toho. Bude totiž řeč o muži, který se jmenuje John Wayne Gacy. Narodil se roku 1942 v Chicagu a zase bych řekla jenom tak něco málo o tom jeho životě. Jeho otec byl dělník, který byl alkoholik, ale prý se řadil mezi fungující alkoholiky. Teď ten výraz jsem v životě neslyšela, ale že normálně chodil do práce a hodně teda pil a jeho maminka byla lékárnice, jenže ten otec samozřejmě díky tomu alkoholu tak byl hodně agresivní a ten malý John byl často svědkem toho, jak jeho otec mlátí jeho mámu. Takže on si k té mámě vybudoval jako extrémně blízký vztah, měli hodně rád. A ba naopak ten jeho otec k tomu takový vztah neměl, protože ten na něho kladl obrovský nároky, aby byl v budoucnu obchodník, kvalitní, úspěšný člověk. Pravidelně ho ale ponižoval, nazýval ho slabochem, mamánkem a neustále mu opakovaně říkal, že jako syn ho zklamal. Takže tohle bylo jeho dětství. Takže takový verbální a emocionální týraní, týrání pak samozřejmě mělo vliv na to jeho dospívání. A do tohoto statínka trošku táhlo. Do ještě. Toho. <laughs> Ale musím teda e, zmínit, že Prý měl obrovský dar řeči. Term John. Mm. Protože dokázal se jak ze všeho vykecat, tak kamarádům pořád vyprávěl nějaký smyšlený příběh a podobně. Takže aspoň tímhle trošičku mezi ty děti se pokoušel zapadat. Bohužel, ale když mu bylo 11 let, tak ho udeřila do hlavy houpačka nešťastně a Jona tak začaly trápit silné výpadky paměti. Ale ne. A do toho otec ještě do něho klavíroval, že si to určitě vymýšlí, že to přehání. A potom v 16 letech začal brát léky na srdce, takže to jeho zdraví nebylo úplně OK a děti samozřejmě to vycítí a celkově společnost, a hlavně teda ty děti ho začaly brát jako slabý článek, protože to se budeme povídat, to děti vždycky vycítí. Ovšem, když mu bylo 20 let, tak se rozhodl, že se postaví na vlastní nohy a rozhodl se, že, se, že opustí Chicago a odjel do Vegas, kde se našel, a teď dobře poslouchej, jel teda za prací, práce uklízeče v Márnici. Já čekala nějaký kasíno. Já taky. Že jdeš do Vegas, ne, on jel do Vegas uklízet v Márnici. A tam pracoval teda sám a trávil čas jen s mrtvými lidmi. Takže tak tam máš večer, klídek. Víc. Měl tam klídek, ale právě tady ten klídek mohl mít hodně velký dopad na jeho budoucnost, protože když byl vlastně v neustálém kontaktu s těma mrtvýma, tak hodně psychologů říká, že to vlastně odstranilo jakýsi tabu, který je s mrtvolama spojovaný. Že třeba pro nás je to nepředstavitelné, ale když bys každý den byla přítomnosti mrtvol, tak, už tak si zvykneš, mm. což on si evidentně zvykl hodně. Po třech měsících, co tam pracoval, tak se rozhodl, že se vrátí zpátky do Chicago, kde se zapsal na obchodní akademii a poprvé v životě se mu začalo dařit. Navíc zjistil, že jeho dar komunikace, až teda bych si troufám říct, že toho hraničilo s herectvím, tak on ty lidi okolo sebe dokázal neskutečně přesvědčit. Jej. A on zjistil, že to funguje, tak se na to zaměřil. A v 21 letech získal v Chicagu pozici vedoucího v obchodě s obuví, kde potkal i svoji první lásku, se kterou se o rok později vzal. A otec té jeho ženy, tak on v něm viděl obrovský potenciál a jmenoval ho manažerem tří restaurací s rychlým občerstvením. To zní nadějně. Takže ale... on opravdu se z toho, jak jsme, ty jsi to tady před minulým dílem nebo minulým dílem říkala, že když se kousneš a snažíš se i přes to špatný dětství, tak on se podle mě o tohle pokoušel. Že se snažil něco vybudovat. On se přestěhoval se svou ženou do Waterloo, což je, a teď dobře poslouchejte, protože pak o tom bude řeč, je to asi pět hodin autem od Chicaga, takže celkem dálka. Tam se mu dokonce narodily i dvě děti, který měl se svojí ženou a stal se oblíbeným členem komunity, tam, kde žili s tou svojí ženou. Takže dokonalá rodina. Super. Všechno naprosto fungovalo, jenže nastal zlom. A John začal zneužívat mladé chlapce. Důležitá informace je ta, yes. že ještě nikoho nezabil. Ale v roce 1967 tak nalákal 16-letého Johna Telloryho k sobě domů, kde sledovali porno, pily a podobné věci, kde ho ale později spoutal. Takže tady z toho, no už jenom to porno sledování s malým dítětem mě přijde zvrhlý, ale později ho potom spoutal a začal ho dusit, ponižovat, vyhrožovat mu. A co teda mladý chlapec udělal, tak udělal dobrou věc, že tohle zneužití nahlásil, což ten John nečekal. A začali se objevovat i další mladí kluci, kteří říkali, že se jim stalo to samý. A tak byl odsouzen, bylo mu tehdy 26 let, byl odsouzen k deseti letům vězení. A rozvedl se se svojí ženou, protože ta tak to se žena, žena říkala, že o tom nic netušila, že on lhal o tom, co udělal a tak podobně. Tak se rozešli, šel do toho vězení. A jestli víš, určitě to víš, že když člověk je ve vězení, protože ublíží dítěti. Či je určitě to víš. <laughs> Teď to trošku je zavádějící. Je zavádějící. Ne, myslím to tak, že všichni dobře víme, většina z nás, jak když je vězeň, který ublížil dítěti, tak nemá šanci tak to na to vězení. Mm -hmm. Ženy a děti tak to schytává. Jenže on měl tak neskutečný dar té řeči a tak dokázal všechny obalamutit, že on lhal o tom, co udělal a prý jenom pouštěl prostě porno nezletilým, tak za to tam sedí a on se stal naprostým kápem té věznice. Jeho tam všichni milovali, on se stal vrchním kuře, ku, Kuřetem jsem chtěla říct. tam se vrchním kuřářem. Já myslela, vrchním kuřákem. No ale počkej. Za dobrý chování ho pustili už po 18 měsících. Z deseti let. Tak to není ani půlka, ani čtvrtka. Ani čtvrtka na 18 měsíců. A protože do, do fakt jako dokázal ostatním jako usvědčit je v tom, že to nikdy už v životě neudělá. Takže mu věřili a pustili ho. No a v roce 1970, tomu tehdy bylo 28 let, takže furt poměrně mladý, se vrátil do svého rodného města Chicago. Znovu se tady oženil s rozvedenou Carol Hoffovou, která se k němu hned nastěhovala, tam měla ještě další dvě děti. A v roce 1971, takže o rok později, ho policie v Chicagu obvinila z toho, že sexuálně napadl mladíka na autobusové zastávce. Ale případ se bohužel stáhl, protože ten kluk nedošel k soudu, protože se bál. Takže mu tady tohle prošlo. A na nový rok, v roce 1972, to už mu bylo 30 let, tak byl se svojí matkou na rodinné oslavě a hodně toho prý vypil, začal se nudit. A tak se do auta a jezdil svým autem po ulicích Chicago, když na autobusové zastávce potkal 18-letého Tima koje A Gacy se ho zeptal, jestli s ním nechce strávit noc v jeho bytě. Chlapec teda, koukám, souhlasil. A oba teda v domě u něho popíjeli, užili si spolu sex a podle Gacyho výpovědi, kterou potom dával, tak to popsal tak, že se opili, šli spát a druhý den ráno ten mladík stál s nožem v kuchyni a chtěl ho napadnout a tak Gacy byl první a zabil toho 18 18-letého kluka. Takže jak, jako na tohle Já Jak To první věc, já si myslím, a že to tak byly asi nějaké peníze. To vymysle, no a nebo si to vymyslel? Ne? To je, tak to jestli... mě nenapadlo, vidíš no taky na to nemusel kývnout, prostě ho mohlo zbalit a na nic ho no. neptat, jo. No ovšem za šest měsíců později, bylo to 22. června roku 1972, se Gacy dostal už po několikáté do křížku s policií a obvinili ho za ublížení na, na, zdraví. A šlo o to, že se porval s jedním ze se svých sexuálních partnerů. A potom se ho pokusil přejet autem. Oni se pohádali, on pak do něho najížděl autem a snažil se ho, snažil se ho přejet. A teď pozor, ten soudní systém tomu Gisimu nabídl možnost uzavření dohody. A obvinění mu bylo zredukováno na status obviněný propuštěn na podmínku. To znamenalo, že byl propuštěn podmínečně, ale kdyby udělal nějakou výtržnost, tak už bude rovnou sedět. Což za to, že narážíš do člověka a tam ho zabít. Taková běžná hádka. <laughs> Běžně se tak pohádáme. No, teď bych se ale na chvíli vrátila k jeho ženě, protože ta. Uh, ta, když pak vypovídala, tak říkala, že věděla, že on má mh, takový zvláštní choutky, co se mužů týče, a dokonce jí přiznal, že je bisexuál, tak tomu všechno trpěla, dokonce říkala, že se choval zvláštně. A to Johnovo milé chování, jak se choval na začátku, se začalo časem hodně měnit. A ta žena Carol později uvodla, že manžel naprosto ztratil zájem o její děti, běžně chodil na hý položnici, onanoval, onanoval při prohlížení časopisů pro homosexuály a podobně, což když žiješ se doma s rodinou, nechceš, aby otec těch dětí. No, Tohle není to úplně v pořádku. Přijde to úplně rozumný. Uh, no, každopádně i přes to, co vyváděl, tak si představ, že pořád měl ve společnosti celkem slušnou pověst a pořádal tématické večírky kam zval mnoho hostů. A ti sousedí říkají, že to byla třeba párty pro 100 až 150 lidí. A taky, z mám husí kůže, Chodil na oslavy a do nemocnic pobavit děti v převleku klauna. To si možná vybavuješ, ona je to hrozně známá fotka, my to ráme na Instagram, ta je černobílá fotka, no už je vlastně i barevná tam je, a ta je hrozně známá fotka právě vraha klauna, ho tak jako nazývají, a to je právě on. Je to naprosto hrozný. Lidi, co mají strach z klaunů, tak... No ale stejně a chodí do nemocnic, vědět. On chodil to bavit bizzarný. děti a ti lidi ho měli rádi, protože párty zdarma, najíme se, ha, ha, ha No, jenže s tou ženou, jak jsem o ní mluvila, tak to nedopadlo dobře, to manželství, protože v roce 75 E. si oznámil, že končí se ženami a že bude mít rád jenom muže. Tak došlo k rozvodu, bylo to 2. března 76 a po něm teda padly, řekla bych, si ho zbývající zábrany. A výsledkem těch zábran nejméně 33 zavražděných mladíků. Hmm. Ona vlastně, asi ta žena, ta rodina ho pořád držela tak nějak pod pokličkou, ale pak, když už na něho nikdo nedohlížel a neměl Takže ten dohled, měli tak právě. se rozjel. A to jeho vraždění trvalo okolo dvou a půl let. A mezi tím opravdu stihl zabít 33 kluků. Většinou, jak jsem se na to dívala, tak to bylo ve věku mezi 15 až 20 lety. A teď nás samozřejmě zajímá, jak na něho policie přišla, protože to je nemalý číslo za celkem krátkou dobu. Tak šlo o to, že 11. prosince, bylo to roku 78, se ztratil 15-letý chlapec, jmenoval se Robert Píst a naposled byl viděn v lékárně, kam chodil po škole na brigádu. Tak on zmizel a před tím jeho zmizením řekl chlapec spolupracovníkovi, že si jde promluvit s nějakým podnikatelem, který mu nabídl práci a mluvil právě o tom gejsim. A když policisté druhý den teda Gacy mu telefonovali, protože byl za podezřelého nebo s ním aspoň mluvil, tak popřel, že by s tím mladíkem mluvil. A policie si teda zjistila Gacyho výpis z rejstříku, kde zjistili, že už byl pro zneužívání nezletilých jako mladíků trestán. A 13. prosince přijela policie do jeho domu a prohledala ho. A našla tady několik podezřelých předmětů, jako třeba prsten absolventa ze střední školy ročníku 75, řidičský průkazy cizích osob, pouta, oblečení pro malé děti. Taky tam byla důležitá věc, a to byla stvrzenka z lékárny, kde ten malý Robert Píst pracoval. No a policisty teda co hodně zaujalo, tak byl silný zápach vycházející z prostoru pod podlahou. Je! A 21. prosince. Volal na policii jeden zaměstnanec Geisyho, který řekl, že se mu ten Geisy přiznal k více než 30 vraždám. A tak se policie vrátila opět do toho jeho domu a našla tady lidské kosti právě v prostoru pod podlahou. Jo. No, tak to je moc. A tak to policie to začala prověřovat a zjistili, že on opravdu je všechny zabil, ty svoje oběti lákal na alkohol, drogy. A když uspěl a dostal je teda do spáru a získal převahu na tak si je zavedl domů a co mě tedy jako zarazilo, on je dostal na takový trik z pouty. Tak on tomu říkal. Šlo o to, že předváděl, jak šikovně si jako umí sundat, zacvaknutý pouta. Haha, ha, ha. a když to jako dodělal, tak vyhecoval ty, ty unesené. O co, že to nedáš, dítě se nasadilo ty pouta a už Bylo vlastně. Už se nemohlo bránit a bylo mu na pospas. No a těch 30 mrtvých těl teda bylo vytaženo z prostoru pod podlahou jeho domu, nebo bylo exhumováno z půdy na jeho pozemku. Takže když už došel prostor pod podlahou, tak, tak je dával na svůj pozemek. A tři mrtvoly byly dokonce nalezeny v řece. Tam je Gacy odvážel po té, co plně využil post prostor pod svým domem, včetně pozemku. Už nebylo místo. No a kvůli značnému stádiu rozkladu některých těch zavražděních bylo možné bezpečně identifikovat pouze 25 těl. Ten zbytek, a i doteď, nejsou dokonce identifikováni úplně všichni, protože už to bylo fakt v hrozném rozkladu. No a ten gej si teda svoje doznání před přelíčením odvolal. U soudu se snažil tvrdit, že všech těch 33 umrtí se stalo nešťastnou náhodou při erotických rádkách. E, taky u soudu vtipkoval, že jediné, čím porušil zákon, je provozování hřbitova bez licence. Takže pán byl i vtipálek. E, no a předtím soudem byl teda samozřejmě usvědčen z 33 vražd odsouzen k trestu smrti. A rozsudek byl vykonán v roce 1994, 10. května, dostal smrtící injekci. A podle teda přítomných, tak neprojevil žádnou lítost nad svým spáchanými činy a ve své celé řekl svým právníkovi, že vlastně jeho smrt přece nikomu život nevrátí a jeho vůbec poslední zaznamenaná slova, která směřovala popravčímu, zněla poliptemi prdel. Takže no. on ani do poslední vteřiny nezalitoval, nezalitoval svých činů. A když jsem se dívala ještě na ty, na ty oběti, tak třeba až fakt po roce 2000, jak se ta DNA tady všechny ty možnosti posunuly, tak zjistili třeba, do, vlastně zpětně se zjistila identifikace, identifikace těch těl. No. Ale je hrozně zvláštní, že u spousty případů, když se na to zaměříte, tak vždycky usvědčej ty lidi jako důkazy, který si schovávají. To právě jako Učtenka účtenka z lékárny, občanky, řidičáky, no. pohřbíš je v podlaze. No to mě, to mě tenkrát přece ten vest, jak jsme o něm mluvili, že on zase no jako svoji třeba dceru do terasy až a jako... byl ve sklepě. A že nejedeš třeba do lesa a nevykopeš jámu, víš? No. Jako, Já si myslím, že tam hraje hrozně velká role, že oni jsou na to pišní, no. No tak aspoň je dopadnou samozřejmě, no. ale že je to takový jako pojem. Pojitko... Je to zvláštní, no. Takže no a každopádně dáme ale na Instagram tu fotku, protože ta fotka v klaunovském obleku mi vyvolává husíku, že jen se na to vzpomenu. Takhle, klauny já celkově nemám ráda a tohle k tomu asi nepřispěje. Teda. No to určitě ne. Já jsem si pro vás dneska připravila příběh o člověku, který se jmenuje Orental James Simpson alias O.J. Simpson, což je bývalý hráč amerického fotbalu. Mm taky herec a spousta z vás o něm určitě slyšela. Možná většina doneslo se to i sem k nám, do našich luhů a hájů, kdy se řešily soudní procesy. Teď možná přemýšlíte, jestli ten člověk sedí nebo nesedí, nebo o co vlastně šlo. Nicméně ve Spojených státech se jeho případ stal případem století, kdy proces soudní trval skoro rok. Přenášeli ho televizní kamery a sledovanost toho procesu uh, byla strašně vysoká. Mm -hmm. Klesla sledovanost všem ostatním pořadům v té době a na ten proces se koukalo 125 milionů lidí. Ty a ve své podstatě šlo o případ, který v té době rozdělil Ameriku na dva tábory. Jo. Abychom se dostali uh, úplně na začátek toho příběhu. Tak se vrátíme trošičku v čase, kdy se Nicole Brown Simpsonová, v té době Nicole Brown, jako královna krásy, seznámila s OJ Simpsonem v jednom z klubů v Beverly Hills, kde pracovala jako servírka. Byla to krásná ženská, samozřejmě blondýnka, nádherná. Jasně. Vzali se s OJ Simpsonem a měli spolu dvě děti. Ani ty dvě děti nezachránily to manželství, takže se po nějakých osmi letech rozvedly. Co se týká O.J. Simpsona, tak asi nejzásadnější knihou o něm je kniha Jeffreyho Tobina z roku 1996, která se jmenuje The Run of His Life, The People versus O.J. Simpson, který popisuje roky 1994 až 1995, kdy probíhal ten proces ohledně O.J. Simpsona a je hrozně zvláštní, jak to byla známá osobnost, tak jak se tam pronínala spousta známých lidí. O.J. Simpson, známý taky pod přezdívkou Juice, byl draftovaný do Buffalo Bills a tam hrál 9 let, než přešel do klubu San Francisco 49ers. Což vám teď možná něco říká, protože to byl finalista aktuálního Super Bowlu. Mm -hmm kdy San Francisco 49ers Znám ten název. se dostali do povědomí, protože po strašně dlouhý době se dostali vůbec do finále Super Bowlu. V roce 1979 odešel do hráčského důchodu a proslavil se spoustou rolí v různých jako seriálech a v televizních pořadech vystupoval. A když potkala Nicole Brown Simpsonovou, tak dal dost na jeho svoji pravou povahu, protože ho všichni znali jako hrozně fajn chlapíka, mm -hmm. ale on svoji ženu byl. Je. Jsou o tom důkazy, kdy Nikol volala několikrát policii a u toho soudu byly přehrávaný i záznamy z té uh, linky, mm -hmm. kdy volala, že se bojí, měla modřiny na sobě. Uh, on byl původně odsouzený ke 120 hodinám veřejných prací, ty teda nakonec neodpracoval ale daroval 500 dolarů, což je strašně směšný u takhle no. bohatého člověka, na nadaci, která se starala o oběti domácího násilí, což je taková je jako usmírný, ironie. No. Každopádně rozvedli se v roce 1992 a rok 1994 byl stěžením pro život O.J. Simpsona i pro život Nicole Brown Simpsonové. Protože Nicole Brown Simpsonová a její přítel Ronald Goldman, což byl číšník z restaurace, byli nalezeni mrtví 12. června 1994 u domu Nicole Brown Simpsonové. Uh -huh. V tu chvíli, kdy byly nalezeny ty těla, se rozbíhá obrovský kolotoč, když se zjistí, kdo to je, co se jako stalo teď musíme informovat jejího bývalého manžela, O.J. Simpsona, tomu volali s tím, že byl v hotelu, uh, protože zrovna někam jako cestoval, uh, a začínají se vyslíchat svědci. Prvním vyslechnutým světkem byl řidič O.J. Simpsona, uh, který tvrdil, že když přijížděl pro pana Simpsona uh, k jeho domu, tak uh, jeho bílý bronko, což je auto, který se stalo symbolem celého toho procesu. To si pak dozvíte později, proč. Před domem nebylo, ale když OJ je odvážel, tak potom, když objížděl ten dům, tak to auto tam stálo. Jo. To znamená, že se tím autem musel nějakým způsobem vrátit. To potvrdila i sousedka OJ Simpsona, která ho potkala, protože jí nedala přednost na křižovatce a málem ji neboural. A byl jako sprostej na ně, jak seš jako ve no, stresu a spěcháš. Takže ta potvrdila, že opravdu se vracelo k tomu svýmu domu v těch hodinách těsně okolo vraždy Nicole a Rona. A OJ ale nenechal nic náhodě, oni ho vzali do vazby a k výslechu, pak ho jako propustili a OJ se rozhodl, že jako slavná osobnost se nenechá popotahovat po soudech a najal si právnický ESO, Uh, což byl Robert Shapiro, což uh, je člověk, který uh, vysekal spoustu zdávných lidí ze spousty jako procesů. Uh, zastupoval později třeba Diana Ross, anebo při rozvodu herečku Ivu Longory. Mm -hmm. uh, pokud byste ho chtěli jako vidět, tak doporučuji pustit si i dokument People vs. O.J. Simpson. Má to jenom pár dílů a. Hledala jsem si i nějaký rozdíly, co jako si tvůrci přemysleli a co bylo reálně a, a, a ve své podstatě na 99% je to celý podle pravdy. A právě Roberta Shapira hraje John Travolta. Yeah. Je to jeho návrat na televizní obrazovka, je tam naprosto báječný. Hmm. Takže O.J. Simpson si najme Roberta Shapira a plus ještě svého kamaráda, kterýho budete znát všichni z úplně jiného příběhu, No, respektive z reality show a to Roberta Kardashiana. Robert Kardashian Robert Kardashian což byl dlouholetý Počkej, přítel O.J. Bylo... Simpsona, já si k tomu dostanu, neboj nic což byl v té době dobrý kamarád O.J. Simpsona, ale byl to podnikatel takže svoje, svoje právnický podnikání uložil k ledu a kvůli O.J. si nechal obnovit licenci, aby ho mohl zastupovat ale nebylo to takový zvíře jako Robert Shapiro a uh, mimochodem uh, Roberta Kardashiana hraje hraje herec, který stvárnil Rose, přátelí. <laughs> A, je, ne, je, to jako celý, celý, uh, celý ten dokument, nebo celá ta série People versus O.J. Simpson je super obsazená. Kuba Golding Jr. hraje O.J. Simpsona. Mm -hmm. No je to prostě, puste si to, pokud máte třeba volný večer, nebo budete mít volný víkend, tak si to puste. No a Robert Kardashian spolu s Robertem Shapirem se rozhodli a udělat soukromně test detektorem lži, mm -hmm. aby věděli, do čeho jako Jasný, do co. neprošel mm -hmm. Oj neprošel Detektorem lži. Co jen, Takže no. první vykřičník ve vzduchu. V ale tu to bylo na soukromí, to nebylo. bylo soukromí, to nebylo, soukromí, to nebylo nešlo, jako veřejně, jo. ale soukromně neprošel. V tu chvíli panika, co budeme dělat a už se začínala stahovat Mračka. ta smyčka okolo OJ -e, a OJ se rozhodl, že uprchne. Oni zabavili to jeho bílý bronko na nějaký testování a najednou policie si přijela pro OJ a zjistila, že utekl z domu Roberta Kardashiana, který ho tam jako nechal se schovat, aby mm -hmm. před má tak byl schovaný. Tak ho začali hledat a zjistili, že jeho kamarád A.C., Ho tak zbožňoval, že si pořídil úplně stejný bílý bronku jako OJ, takže jsou normálně záběry z těch dálnic. Jak ujíždí OJ v bílém bronku, který řídí jeho kamarád z toho auta. Volá rodině, volá policii, vyhrožuje, že se zabije, když ho jako zatknou, že on nic neudělal, a tak dále, a tak dále. Mhm. Celá ta honička skončí tím, že se teda vrátí domů. Mhm. Policie slíbí, že ho zatkne až jako ovnitř domu, protože před domem už novináři všichni a tak dále. Takže ho zatkli. A zatkli ho a hlavní žalobkyní byla Marcia Clark, která v té době vypověděla, že na 200% O.J. Simpson skončí ve vězení. Mm -hmm. Kvůli důkazům, a kvůli všemu, co na něj jako měli. Takže Robert Shapiro rozhodl, že najmou ještě další právnický ESA. V celkový hodnotě měl O.J. Simpson právnický zastoupení za 4 miliony amerických dolarů. Ten tak jako pro představu. Ale vyplatilo se mu to. Jedním z nově najatých právníků byl Johnny Cochran, který v té době byl právníkem snad rok a půl, ale hodně oblíbený byl v té době, byly to 90. léta, u černožské komunity. Mm -hmm. Extrémně oblíbený a vyloženě vyhledával rasově motivovaný případy jo. K obhajobě a rozhodl se hrát ten případ na rasovou nenávist Los Angeleský policie ne. proti OJ Simpsonovi. Když se vrhneme na ten proces samotný, tak mám tady soupis důkazů, který no, policie ty se těším. nazbírala. No, no. Policie zajistila otisky bod Bruno Maglí velikosti 12, který nosil O.J. Simpson hmm. na přímo na tom místě činu. Vlasy obžalovaného uh, byly na čepici na místě činu nalezený. Vlasy O.J. byly nalezeny na košili zavražděného Rona Goldmana. Rukavice nalezená v domě O.J. obsahovala vlákna sedící s Ronovými vlasy. Rukavice obsahovala i vlákna sedící za vlasy Nicole. A teď pozor, plus krev Nicole, krev Rona a krev OJ. Úplně nesmysl. To, to, si myslím, že úplně... Všechno v jedné černé no. rukavici. Ty rukavice byly velikosti XL, která sedí OJovi. Našli dokonce i ve věcech Nicole, když prohledávali její vozovkách pozůstalost, tak našli i účtenku, že moje Nicole kupovala. A Nikolina krev ve finále byla i na ponožkách O.J., který našli u jeho postele. A krev vedoucí od místa činu k bráně toho domu, mm -hmm. kde byly zavražděni Nikol a Ron, plus krev na zadní bráně byla, byla nalezená, tak byla OJova. Tolik to je te, Takže to je důkazů, prostě si jak... řekne člověk, jasně, máte takovýhle důkazy. No. Není o čem. To, to si teď říkám já. Že Jenom, tady není že o čem že? Americký systém ukázal svoji slabinu, protože v Americe nerozhoduje soudce, ale porota. A porotu uh, sestavují oba dva týmy, jak obhájci, tak žalobci. Mm -hmm. A každý z nich má právo veta. Několikrát. A teď oběma skupinám bylo jasný policii, že musí najít co nejvíc v úzovkách bílých obhajců a obhajců porodců Jasně. a obhajci chtěli najít co nejvíc afroameričanů, protože ti budou sympatizovat s OJem, ale pozor, průzkumy ukázali že muži sympatizují s O.J.M., protože je fotbalista, slavná osobnost, ale ženy už tolik ne, mm -hmm. takže afroameričanky nebyly úplně žádoucí. Yeah. Dokonce si ty, protože každý uh, ten porodce je pod nějakým číslem, tak si jako uh, dávali jim přes dívky. Byla tam třeba žena, který říkali dňábel, protože byla známá jako porodkyně, která dokázala zvrátit Verdikt té poroty, kdy třeba většina byla pro nevinen a ona byla schopná je přemluvit na vinen. Jo, takhle. Takže se jí báli a ona se do té poroty vážně dostala. Děláte. Ale v průběhu uh, toho procesu se ty porotci různě měnili, protože samozřejmě, uh, jak každý bojoval, každý ten tábor za to svoje. Mm -hmm tak vyšťourali třeba, že jeden sportců afroameričan má fotku s OJem z dob, kdy dělal ve fast foodu a OJ si tam přišel najíst. Jo. Takže ho vyhodili z té A Naopak vyhodili ženu bílé pleti z poroty, protože právnici OJ je zjistili, že zapřela v dotazníku, který měl prostě, já nevím, asi čtyři stránky, tak zapřela, že byla obětí domácího násilí. To tam... znamená logicky, mm -hmm. že by šla proti OJovi, protože jemu bylo ženo, dokázáno, jasný. že teda byl tu svoji ženu. V průběhu toho procesu dokonce vzali na místo, kde žil OJ tu porotu, nejenom na místo činu, ale i do jeho domu. A tam nastává strašně vtipná situace, ale důležitá pro ten proces, kde tam naběhnou ty právníci a kompletně vyměníjí to vybavení. Takže fotky polonahej ženské, fotky OJ s modelkama, nějaký abstraktní obrazy, nahý sochy a tak dál, vyměněj za fotky s rodinou, s maminkou, a obrazy černožských autorů, takový ty dřevěný sošky s africkou tématikou, je, je. takže ty ti tam s tou porodou jako přijdou a jsou úplně vyjevený, protože ten dům vypadá úplně jinak, ale nemůžou říct ani popel, mm -hmm. takže to vypadá, že OJ je prostě rodinný typ, který miluje svoji rodinu je, je. a nikdy by ani mouše neublížil. Což byl velký mínus pro tu policii LA. Jinak, jak jsem mluvila o důkazech, který měli proti OJ-ovi, tak právě ty rukavice černé kožený, velikosti XL sehrály důležitou roli při tom procesu. Policie se dohadovala, jestli nechat oj je, ty rukavice, zkusit, no. protože je měli u toho soudu. A byly to přesně ty samé, ne teda ty z místa činu, ale prostě ty samé. A nakonec se jeden z těch žalobců hecnul a požádal ho, ať si je vyzkouší. Nutno dodat, že OJ měl u toho na rukou latexové rukavice a že si teda vyzkouší tu rukavici mm -hmm. černou koženou a byla mu malá. A on měl během toho, co tu ruku vsouval, no, lexové rukavice. Nevím proč, jestli no. jako, aby to neznečistil, nekontaminoval, nevím, mhm. ale prostě ho nechali si tu rukavici zkusit. Takhle, v tom seriálu to hraje velice dobře s tím, že je znát, že si tu rukavici jako nechce nasadit. Jako yes. když by bylo, že chtěl, když jsou ti malí džíny, tak se do nich taky narveš, když <laughs> chceš, ale nenarval se do nich a evidentně to tu porotu hrozně ovlivnilo. Což je mě... jako jasný, ta policie si pak říkala, no tak měla na sobě latexový rukavice, uh, nechtěl si to nasadit, ale už to jako neuhraješ, nevezmeš to zpátky. Ale tohle to bych teda jako nějakou bernou minci toho, že neviny nebral. Protože ty jsi aj říkala, že našli um, účtenky. Jak to, že a kupovala, i tu krev, že jo, a, a tak dál. A, a najednou mu ta rukavice jako se zmíl, No, tak se zmínila. když no. sedíš v té porotě, tak tě to asi jako ovlivní. Byl to jako jeden z důvodů, který asi vedli tu porotu k rozhodnutí, k jakýmu Já to spíš beru tak, že dostal od manželky rukavice, které mu nepadly, tak je využil na tohle, no. <laughs> Celou dobu se prolíná tím případem policista Mark Farman, který našel tu černou rukavici na místě činu a našel i krev v bronku, která byla augeová a byly tam i stopy Nikoliny krve a Ronovi krve. A policie řešila, jestli ho připustit k tomu procesu jako světka, protože měli podezření, že je to rasista mm -hmm. a že nemá rád černochy. A Maršia hlavní žalobkyně, se rozhodla, že ho tam vezmou. Najala si jako spolupracovníka Afroameričana, aby to... Jako nahlas se to neřeklo, ale aby to vypadalo prostě líp. líp. Jasně. Takže Marka Farmera nechali vypovídat, on, on u soudu popřel, že by kdy řekl něco proti Černochům, že to jako je v pohodě, že není rasista a tak dál a tak dál. A je neuvěřitelný, jako co se pak jako děje, jak tě dožene to rozhodnutí x měsíců zpátky, tak právníkům OJ se podařilo najít ženu, která točila dokument o policii LA a měla nahrávky Marka Farmena, který měli asi 20 hodin. A Mark Farman tam slovo negr řekl tolikrát, ne. popisoval tam, že Teď cituju, mlátějí negry, mají tam na to místnost, že pak si jenom umyli ruce, protože byly celý od krve, ale ty tmavé uniformy byly dobrý v tom, že ta krev negru na nich nebyla vidět a pak šli zase do ulic. A vyvrcholilo to tím, kdy se příšerně vyjadřoval o manželce, soudce, který předsedal tomu soudu mm -hmm. OJ Simpsona. Soudce se jmenoval Lance Ito. A jeho manželka byla kapitánkou policie Los Angeles. A teď právě nastal hrozně zvláštní moment, kdy samozřejmě, když by to ten soudce slyšel, mohl by být zaujatý vůči Jasně, Marku Farmenovi. Takže se sešli obhájci i žalobci s tím soudcem, řekli mu, hele, jsou tam jako záznamy vyjadřování o vaší manželce, není to úplně košer, Nejde jenom o něj, muselo by se to přehrát jako veřejně a vy to můžete zarazit. Mm -hmm. Ona je žena a asi by jí to dost ponížilo. Navíc tam byla druhá strana mince, kdy vlastně jeho manželka musela podepsat prohlášení, že s nikým z té policie a z těch světků, který byly, musíš se že světky, který si převedeš k tomu procesu, nebyla nikdy v konfliktu. Mm -hmm. Protože byla manželkou toho soudce, aby je, ho to je, jako neovlivňovalo. A na tom soupisu světků byl Mark Farman. Ona s ním přišla do konfliktu, proto ji tak nenáviděl. Ona to zapřela. A... Takže teď stále všichni před tím, co se bude jako dít. Že ten soudce má rozhodnout, jestli se přehraje těch 20 hodin toho záznamu. Toho záznamu. Nebo řekne, že se nepřehrajou. Ale už ta veřejnost jako věděla, protože vypustili informace, že nějaký záznamy jako existují. Nesměli je teda ty právníci OJ je vypustit do médií, ale ty média v tom celou dobu hrály obrovskou roli mm. samozřejmě. Když je nevypustí, anebo bude mít pocit, že by to mohlo nějak ovlivnit ten proces, tak by mohlo dojít k situaci. Kdy se zruší celý soud a nastane takzvaný zmatečný řízení. a Všechno poběží od začátku. Mm -hmm. To znamená, všechny výslechy, Úplně všechny projevy. A teď už to bylo třeba po sedmi nebo osmi měsících toho procesu. Takže teď všichni jako nevěděli, co se bude dít. Nakonec soud se rozhodl. Že to nechá rozhodnout nějakou další jako instanci, nějakého dalšího soudce, aby to nevypadalo, že je zaujatý. No, sečteno, potrženo, skončilo to tak, že nechá přehrát ty záznamy, ale jenom dvě věty z těch 20 hodin, jo. kde zazní slovo Negra z úst Marka Farmena, čímž dokážou, že pod přísahou lhal. Mhm. A to jako stačí, že zbytek nějaký jako mlácení lidí a tak dále nemá nic společného s tím případem a s tím procesem. Jo. Ale už toho policistu, který našel ty důkazy, usvědčili z toho, že pod přísahou lhal. A na to hrála ta obhajoba, že on nemá rád lidi černý platit. tím pádem nastrčil ty důkazy. Ne. Ano, na to to hrála ne. ta obhajoba. A teď se podíváme do 21. dubna 1995. Což je den vyhlášený jako vzpoura poroty. Protože porota, když zasedáš v porotě, si odtržená od venkovního jo, světa. Abys nebyla Bydleli sice v interkontinentálu, měli všichni hroznou radost, jak se to jako užijou, ale byli tam devět měsíců, nemohli koukat na televizi, nemohli číst noviny, když si přinesli knížku, tak jim to prostě kontrolovali dozorci, aby je neovlivňoval ten vnější svět. Devět měsíců byli. Devět měsíců. Fungovalo to tak, že třeba se večer sešli v nějaký aule a tam jim ti dozorci pouštěli na VHSC třeba nějaký pořad. Jo. Museli se odhlasovat, co si jako pustí. Do bazénu chodili pod dozorem, nakoupit museli chodit jako s tím dozorem, aby je nikdo neovlivnil a s nikým nemluvili. Takže atmosféra dost houstla. Podle webu CNN v Sporu tehdy vyvolala Tracy Hampton, protože údajně... Porodci černé plati ti dozorci šikanovali. Vysvětlovala to tak, že měli třeba kratší dobu na pobyt v bazénu, většinou se dívali na filmy, co navrhovali běloši, měli méně času na nákupy a chodili i do jiného obchodáku, než mm -hmm. porodci bílé plati. Podle New York Times se k ní přidala ještě Janet Harris. Ta byla ale později právě z poroty vyloučena, protože zamlčila to domácí násilí. Mm -hmm. Podle... Byla bílá? Nebo... Ne, taky černá. taky černá. Prostě to byla spoura, nebo v černošek, že je ti dozorci šikanují. Podle Chicago Tribune uh, 22. dubna 1995 přišlo 13 z 18, ono jich je normálně 12, ale 6 je náhradníků, mm -hmm. jakoby v té porotě, do soudní síně v černém na protest proti odvolání třech dozorců. Protože ten soudce po těch stížnostech je odvolal, mm -hmm. aby nedocházelo k té údajné šikaně a oni tím chtěli dát najevo, že je jako nikdo nešikanuje. Ale ta holka už se prostě jako zbláznila, už chtěla jenom jako pryč. Soudce pak odročil na dva dny to slyšení, takže to mělo další vliv na to, že to všechno trvá, už se to jako vleče a tak dál. Mm -hmm. Ničho nedosáhli. Ty dozorce zpátky jako nevrátili. A byli tam jiní dozorci a proces teda pokračoval dál. No, Jsi napjatá? Jsem velice napjatá teď. Uh, zajímavostí je, že skončily výslechy, skončily poslední projevy a čekalo se na verdikt poroty. Na ten čekáme. Na Takže ten. si všichni jako vzali volno, pojedeme na dovolenou, s rodinou někam, vyrazíme, uděláme si to hezký, jenomže ejhle. Zatímco všichni čekali, že porota bude rozhodovat týdny, tak porota rozhodla za čtyři hodiny. Za čtyři hodiny. Takže všichni byli úplně vyřízený z toho, jako že pro Boha hodinu trvá jako zapsat mm -hmm. ten formulář k tomu verdiktu. No, každopádně verdikt padnul v 10 hodin dopoledne 3. října roku 1995. Sledovalo ho těch 150 milionů lidí, což je víc než 57% celého, celé země, celých Spojených států. A O.J. Simpson byl prohlášen za nevinného. Jako vážně? Ve všech bodech obžaloby. Nutno dodat, že v průběhu toho procesu tu zem, tou zemí těmi spojenými státy zmítali hrozný protesty, kdy jako černoši, běloši, hrozně to, to jako vřelo, nejřim, no. protože právě právník Kokren to hodně hrál na tu rasistickou notu, takže hecoval ty lidi a bylo to hrozně jako vyhrocený. Prodával se hrozně merch, jakože OJ je nevinný, OJ je vinný, bla, bla, bla. Ve finále teda rodina Nicole Brown Simpsonový a rodina Rona Goldmana pak v občanském sporu v roce 1997 vysoudila za újmu 25 milionů dolarů od OJ za to strádání. Mm -hmm. Simpson jim pak vyplatil jenom nějakou poměrnou část. Ale karma je zdarma. No pojď. Takže v prosinci roku 2008 byl OJ Simpson odsouzen za 10 vloupání Ozbrojený v loupání oh. v Las Vegas, kde odcizil, prosím vás, nějaký artefakty sportovní, úplně jako nesmysl. A bylo ve vězení uh, v Nevadě. A propustili ho v roce 2017. Takže na podmínku. Si, na podmínku. Takže si odseděl nějakých devět let. Ty za ozbrojený loupeže, Ale seděl. A teď k tomu okolí, jo. V podstatě úplně všichni, co se účastnili toho procesu, no. ať už obhájci, žalobci, napsali knihu. Aha. Překvapivě, jako vytěžili z toho, to je v pořádku. A Mark Farman byl vyhozený od policie a dlouhou dobu. Fungoval jako komentátor stanice Fox. Ne, ne. Tak to si to je taková lepší, ironie. Ta, no, minimálně bral lepší peníze. No. Soudce i to byl jediným uh, účastníkem toho sporu soudního, který nenapsal žádnou knihu. Uh, vrátíme se zpátky ještě k Robertu Kardashianovi. No, na toho se chci zeptat. Ten v roce 1996, po vynesení toho verdiktu, už to bylo a přiznal, že nevěřil OJ-ovi, že je nevinný, přerušil s ním veškerý kontakt. Jeho manželka tehdejší, Kris Jenner, uh -huh. byla dobrou kamarádkou Nicole Brown Simpsonové, takže jako kamarádili se jako rodiny, uh -huh. bylo to takový jako hodně propojený. Robert Kardashian zemřel v roce 2003, Kris Jenner jeho manželka a její dcery... Mm -hmm. Se staly slavnými, tak to už všichni známe. A dokonce Kendall Jenner, no. což je nejvíc vydělávající No, tuším, že to je Myslím první miliardářka, 17. letá <laughs> má jako prostřední jméno Nicole. Jako na památku Vážně. právě Nicole brown Simpsonové. Ty tak tolik příběh O.J. Simpsona. Takže kdyby byl O.J. bílej, tak by si to odseděl. Takhle to na mě působí. No, spravedlnost je evidentně slepá a podle odborníků se tímhle tím případem prokázalo, že porota jako taková není dobrý způsob rozhodování procesů. Ale tak je to taková ta kolektivní vina, za kterou se jako schováš mm. a je jedno, jestli hlasuješ pro vinen nebo nevinen, protože vás je tam prostě dvanáct. A schováš se za to, než když mm -hmm. to rozhoduješ sama. To, jako to asi chápu, ale ukázalo se, že to je achylová pata soudního systému, protože se s ním nic nového nezměnilo, tak asi to tak zůstane. Ale byl to prostě proces století. Tak pokud můžu doporučit, můžete si přečíst knížku samozřejmě, a nebo si pustte People versus O.J. Simpson, což je součást American Crime. Stories, ano. ano. A pod tady tu sérii American Crime Stories spadá i vražda. Vražda Versáčeho. Ale to jsem si pouštěla a není to úplně dobrý, protože tam ho vlastně zabije psychicky nemocný člověk, který ho zastřelí před jeho vilou. A ta série se hodně jako věnuje tomu psychickému stavu toho člověka a není to úplně jako optimistický. A je to dost jako depresivní. Ale no. pokud vás to zajímá, máte možnost. Já dám je dneska večer. Uf, já vydechávám. Vydýchávám. vydýchávám, Vzdechávám tady. <laughs> tak se nám mějte krásně. Pokud byste chtěli probrat uh, nějaký uh, zločin, který vás zaujal, pište Instagram, Twitter, kdekoliv. Jsme tady pro vás a těšíme se zase příště. Ahoj.